Jo, dneska, kolikatý jo je? 29. podle mě. Jas. Co to? Zajímavý. Zajdu hned za Davem. A čau kluci. Čau, čau. Čau. Mimochodem, všiml jsi si té děry? No, jakože dneska jsem se zbudil, všiml jsem si toho. Pověř mi, jak se to mohlo stát? Sám jakože nevím. Měl jsem tam normálně stromek v obýváku a asi se nějak záhadně vysypal k tobě. Spíš mi řekni jakože, co se u tebe dělo. No. Ja som sedel na gauči, pozeral som telku, no a potom proste na mňa padol strom. Aha. Jakože... No a co jsi dělal? Proste som ho posunul a išiel som spať. Asi v pohodě, ne? A som v pohode, vidíš, co žijem. No tak to je dobře, no. To je dobře, no. Jak jakože chcete letošního Silvestra hoši trávit? Co, nevím, máš nějaké plány? Já nemám žádné plány. Já myslím, že bychom mohli nějaké rakejtle tady odpalit před barákem. Bude nuda zase. Ale žádné rakejtle před barákem. Možná sobě. Zdravím, neřeš, to je jedno. Zvu vás k sobě domů na úžasnou oslavu silvestrovského večera a nového roku, který už doufám bude tentokrát šťastný, ne jako Vánoce. Ty normálně bydlíš? No, tak já jsem... Neřeš to, já jsem si to prostě nějak stloukal. OK. A co teďka my? Máme donést něco, nebo? Vy doneste... můžete donést samozřejmě nějaký pití. Můžete donést nějaké jídlo, protože toho mám teďka málo, nemám ani lednici. Takže kdybyste donesli něco čerstvého, tak to by bylo super. A tak, no, něco doneste, něco, co, na co budete mít chuť, na co budete mít žízeň. A ohňostroj jsem zařídil ještě ze svých zlatých rezerv, které mi nějaké zbyly. A ten vstup do nového roku musíme samozřejmě nějak oslavit. OK, dobře. Prostě doufám pojištěný, že? To nemusíš řešit. To... Jo, samozřejmě. Tak my přijdeme, uvidíš nás tam na Silvestra nějak večer. Budu vás až večer, přijďte, ježišmara, už můžete rádi odpoledne klidně přijít. A... Dobře, tak odpoledne přijdeme. Dobře, tak jo. Tak čekám vás odpoledne 3 a 1. 31. Dobře, zdar, zdar. Zdar, zdar. Chtěl vědět, jak teďka bydlí. To je já. No já spíš, asi bych ten ohňostroj udělal tady. Se tak trochu bojím, no. Jako, není to špatný nápad, můžem jako jít i k němu, můžem udělat i pak něco tady. Spíš tak jako, kde to sehnat. Já jsem tady viděl před barákem, že tam nějaký typek prodává nějaké starší rachejtle, tak nevím, jestli to mám koupit nebo vzít. To by šlo docela, se dalo koupit, tak co se dohodneme. Tak zvědapad to určitě není. Kdy tam... Skoro by som išiel zajtra, protože musím ještě zabarikadovat tu díru. A jo, vlastně. Já to nějak pokusím se vymyslet, když tak si ti s tím nějak helpnu. No nic, nepůjdu. Tam si zadělávejte tu vaši díru. Potom se mi nějak ozvěte, co jak. Jo, jasné, jasné. Tak zatím, jak se uvidíme. Jo, jo. Čau, čau. Čau. Já si tež půjdu, když tak se tu můžem sejít zítra a můžem to jít koupit. Jasno. Když tak pak můžem ještě třeba zítra taky připravit nějaký jídlo a pak tam můžem třeba ve 3, ve 4 vyjít k Majkovi. Tak se měj. Super, to by šlo. Čau. Se ještě půjdu natáhnout, když jsou ty Vánoce. Ta díra je strašná.
Snad jsem něco nepromeškal. Ten div to ještě nezadělal. A, Dive, čau. Čau, ty nechceš žádné petardy? Hej, chcou vlastně, dneska tam máme jít, že? No tak to nezdržovat, pojďme. Hej, já nemám žádné peníze, jestli tyž tak... Máš nějaké? Já mám, to je v pohodě. Ok, dobře. Koukal jsem, že si ještě tu díru nezadělal. No, sami nechcelo, spravím to neskôr. No jasné, však to nespěchá. Tuto není, kde by to... Tady to je? Jo, hele, tu něco je. Jo, tuto prodávaj. Dobrý den. Dobrý den, zdravím vás. Co byste rádi? Se podíváme, co nabízíte. Raketky, máme úplně všechno možné. Ohňostroje, petardy, dělobuchy, rakety s různýma vzorama, rakety s překvapením. Cokoliv si vaše srdce ráčí. Musím se zeptat, jakoby, jak je to balené? Po baleních. V každém je zhruba nějak, já nevím, asi 10-15 kusů. Dobře, tak kolik jich vemem, nevím, tak 5 od každého? No, dvěme to. Nebuďte troškaři, jako klidně přidejte, jo? Tak nám dejte nějakých těch 5 těch klasických, když tam můžete 5-6 těch s tím překvapkem a těch raket třeba dvoje můžete nám dát. Víte co, dívejte se, vy se mi docela líbíte. Můžu vám nabídnout takovou speciální raketu. Je to taková zaváděčka z roku 2015, co vy na to? Zadarmo samozřejmě, neblázněte, nebudete za to nic platit. Je to zadarmo, tak jako klidně. Dobrá tedy, tak počkejte chvíličku. Tak tady, jakéže jste to chtěli? Dejte nám nějaký ty klasické, třeba 4-5. Jsou tady tyto, tady máte, dal jsem vám jich tam 7, ty dvě tyho, to je na podnik, no dále. Nějaký s tím s překvámkem nám jich dejte třeba 5-6, už tady 7. Jasné, tak tady jich máte, zase jich tam máte pár navíc, to neřešte. No, třeba dvoje ty rakety. Jo, dvoje raketky, tak očka, ty mám tady. Tady raketky a ještě tu speciální, počkejte chvíličku. Tu mám tady schovanou bok. Kdyby mi přišla kontrola, tak by mě asi zavřeli. Tak tady jedna a prosím, a víte co? A já vám dám dvě. Tak tady. Dobře. Tak, kolik to bude? Tak, a víte co? Já... mě z toho vůbec nechce počítat. Dejte mi 200, to neřešte, něco navíc tam je, no, tak... Máš 200 9? No, tak to máte. Jasné, díky moc, díky. Rád jsem vás viděl a doufám, že příští rok se zase uvidíme a nepopalte se. Jasné, tak se mějte, naschle. Naschle. Tak doufám, že jsme koupili dobře, že to nebude nějaký šmejt. Nevím, co říkáš, že tak za hodinu bych přišel a když tak bychom nějaký jídlo mohli u tebe připravit. To není zlý nápad. Tak se zatím měj a já přijdu. Hej. Trošku zdřímnul, tak na hodinu. Jsem tady připravil ty věci. Doufám, že ten dort bude stačit s těma věcima. Tady nějaký melon tu mám, zbytek ještě jednoho dortu. Nějakou rybu, ještě nějaký perníky. Co to? Aha, Div už to zadělal. Nějakým kusem dárku. Já k němu hned zajdu. Když tak se nějak domluvíme. Zdravím. Něco potřebuješ? No, před chvilkou, tak před hodinou a půl si říkal, že když tak můžu přijít, že uděláme ty věci. Já jenom vidím, že jsem zabudoval. No tak, to můžu teda. Můžu dál. Pojď, hej. Jsem viděl, že jsi to zadělal. Co to je vlastně?
No, to jsem tam přišroboval už také krabice. Aha, jo. Hele, tak já jsem vzal nějakou rybu, nějaký perník, dorty, ještě nějaký maloun. Myslíš, že to stačí? Tak, hádám, já ji určitě však nic možná potřebovat nebude. Vemeš nějaký, když tak nějaký šampus nebo tak, máš tady? Jasné. OK, takže to je zařízené. Za Maxwellem ani chodit zatím nebudu, až tak až zítra. V kolik k němu teda půjdem? Tak, kdyby jsme išli, máš nějaký nápad? Po obědě? Dajme tomu. OK, dobře. Teď, Dave, nevím, jestli úplně prakticky to mít dva stromky. A mimochodem, tento je tvoj. Jakože, já už ho nechci, takže když tak si ho tu nechej. Dobré, tak budeme mít dva stromčeky. Aspoň z toho doma nebudu mít žádnou spoušť. Jo, jinak, koukal jsi už na ty rachejtle tak trochu? Hej, mám jich tu u sebe. Co myslíš, že jako jo? Že nám to nebuchne v ruce. Hej, tak víš co? Jestli je to všechno, tak když tak připrav ty pití, když tak to můžeš dát zatím do lednice. Jídlo připravené máme, rachytle máme, takže se tu sejdeme zítra po obědě. Dobre. Tak se měj. Moje se. Tak to je všecko hotové už. Tak je to s tím sem. Tak a jde se na telku. Na levé straně, tam je. To je Raum. Tam vlevo je nějak, tam je ta voda vlevo. Já tam. Tady zabij toho flankera, ne flankera. Flankera, ne flankera. Já jsem slovnutý, já mám reduced healing. Celkově jsem na tom špatně. Aha, jsem usnul televize. Co to je? Dave, hele? Co ty tam děláš? Halo? Já? Tak trošku si tu robím takovou diskotéku. Počkej, a Dave, víš, že chci spát? No, hej, já to vypijem za chvíli. Se divím, že ho ještě nikdo nepřišel sledovat. Můžete to laskavě vypnout? Ja, krásný to ráno. Dneska Silvestr. Zatím to tak velkou venku vůbec nevypadá. Že by sněžilo třeba... nic moc. Pár sněhu tam je, ale je to slabota. Já si udělám asi polívku. Mám docela hlad, tak to na chvilku tady ohřeju. Jemu radši ty věci, co vemu sebou, hodně nezapomenu. No a pustím na chodítelku. Pokud nemáte na mysli nadpřirozené bytosti, na Kunhošti se totiž zjevuje bílá paní, duch hraběnky Kunhuty. Věděl jste o tom? Žila tady v 16. století a její manžel jí dal zaživa za zdík. To by vás mohlo z kriminalistického hlediska zajímat. Mě spíš zajímá současnost. No, abych to nespálil. Tak jste s ním, jsem celkem zvědavý. Jak se robí toho Majka, ale... Asi bych vyrazil hned. Čím dřív, tím líp tam přijdem. Aspoň bude zase sranda, tak já už zajdu za Davem. Zdravím. Zdravím. Tak co, můžeme jít? Jasné. Máš všecko u sebe, jo? Mal bych se nekladem, zkontrolujem. Dobré, mám všecko. Ok, zajdem za Maxwellem a půjdeme k Mikeovi.
Ano, jdu. Je čau. Zdar, můžeme jít? Můžem. My jsme když tak všechno zařídili, takže pohoda. Dobře. Tak jdeme. Jinak mám Maxwell, co si dělal včera. Ale tak, tam byl nějaký sport, tak jsem se díval na alpské lyžování, tak víš jak pohoda. Jasné, no. Koukám, žádný dárky už. Jinak je to všechno v normálu. Co to? To čo je za budu? To je jaká krychle. Zdravím pánové. Zdravím. Vidím, že vidíte, že tu není nic k vidění. Správně. Nádhera, že? Pojďte dovnitř, já vás provedu svým novým přístřežkem. Aha, okej. Okay. Takže, pojďte a zavírat. Kdo bude platit to pení. Takže dívejte se, tady spím. Tady mám zahradu. Tam je jenom spadlý strom a nic jako extra k vidění. Ale bazén no, mi zůstal. Bazén mi zůstal, takže ten pořád mám. Tady mám nějaký pracovní stůl a tady mám skříň. No takže, tady už jste asi, nevím, tady už jste asi viděli všechno. Jo, tamhle mám světlo. Vidíte, tam nad váma. Tam mám světlo. A jo, ukážu vám kuchyň. Ta není tady, tu mám ve vedlejším pokoji. To má víc pokojů? Tak, tady mám kuchyň. Jako je taková slabší, ale občas tady neprší. Takže já nevím, já jsem třeba spokojený, víte co, jako na všem negativním vidím něco pozitivního. No jasně. A tak, prostě já myslím, že mám pořád hezkou kuchyň. Co ještě zbylo? Koukám, že pár místností tady. Tady občas se jako ještě dojdu okoupat, ale tak to tady si občas umiju ruce, ale to voda už je špinavá. Co ke mi zajímá? Ty půjde, že akvárium ti nějak stalo. Akvárium nezůstalo, no bohužel mi zemřeli i ty žraloci, co jsem tam měl, no. A i želvy mi umřeli všechno. Neměl jsi tam delfinou? Ne, měl jsem tam žralky. To je jedno. No, takže tak, já myslím, líbí se vám to tady? Ale jo, jako není to zase tak špatné. Já mám třeba i skoro jakoby pocit, že je to lepší než to, co jsem měl předtím. Je to takové skromnější a mám pocit, že to víc hodí mojí osobnosti. Dotaz, nebude nám zima? No, dívejte se, když si vezmete pořádný rolák a nějakou pořádnou ušanku, tak jako já, tak budete v pohodě, ale nevím, kde to teďka koupíte, já jsem to našel v popelnici. Aha, takže budeme jak sněholáci, jo? Ne, tak já zatopím, nezatopím, tak můžeme rozdělat oheň potom, když tak. No, okej, okay, dobře. Ale když tak, Dave má u sebe nějaký rachytle, co jsme koupili včera. Já mám zase u sebe jídlo, takže... Doufám, že Max má něco k pití, protože to bude muset zapít ten nový, že... Kluci říkali, že všechno sehnali. Jo, Dave něco vzal. No, já mám. No, paráda. Tak jo, tak pojďme dovnitř, protože už aj mě začíná být zima a jak vás tady vidím, tak asi vám bude tež trošku chladno. Tak. A zavírat. Jasně. Já z toho cítím spálení, no. Trochu to ještě. To se vám zdá, já tady už věci. To je jedno. Tady když tak máš ty věci, když tak... Jo. Můžeš to nějak nakrájet, rozdělit. Určitě. Já to zatím půjdu odložit do kuchyně. A tož mě zajímá, jak zabijeme ten čas tady. Tak něco si najdeme. No, to by mě zajímalo, co teda. Předtím tady byla aspoň televize. Jedině s tím bazénem něco. Že bychom hráli na schovku? No, to by bylo těžký tady, no. Tak. Mě by zajímalo, či ma ten lot udrží na tom bazéně. Můžeš to zkusit. OK. Okay. Ups. Jsi v pohodě? V pohodě jako hoši, jo?
To jste dobří teda, no. Není to studený, ne? Jdem dovnitř. To byl nápad. To možná, že trošku je. Rychle, zakur, musíš zakurit, zatvaraj. Já nemám jak! No. Já si nějak zalezu tady pod lampu, tady je nejte tady. No, a já. Tak, no, ale já přemýšlím, víte co, já nevím, já asi půjdu spát. Teraz? No. Keď jsme tu všetci? Není to dobrý nápad? No, já nevím. Já jsem vám říkal, že ten ohňostroj bude lepší tam u nás. No, Majku, teď jsme chtěli prostě ven udělat ohňostroj. No, ale počkejte, víte co, to vyžaduje odborníka, to radši nechci nám. Dejte mi ten ohňostroj, ty raketky, všechno, a já to zařídím, já to nachystám. No počkej, tak. Počkej. Jak víš, že to neskončí jak minule? Prosím tě, mě v něčem se vyznám, navíc to byla tak trochu i vaše chyba, to byste tam nechali zaplatit. No, dobře, jasné. Takže za všechno můžeme my, že? No tak snad bych si nepodpálil barák sám. No. Zase nevíme, co máš v hlavě. Vůbec nic. Dejte mi ty rachetle, já to nachystám. Tak mu to dej, nevíme. Tak to máš. Výborně. Paráda. Tak jo, zatím. Zatím. Co my? Nevím, já tu ještě ostanem asi chvíli. Já půjdem ven, půjdu ven asi. Já jsem chtěl taky, jakože můžem tady třeba něco pomoct uklidit. Přece jenom spoužit tady opravdu velkého. Dokonce to mají sníh. No jasno, no. Půjdu podívat sem. Dobře. To nevíš. To je studená, ale. To funguje. Jo. Strnat se jmenuje. Strnat. Co tu dělá? Zdar. Já jakože jsem tady našel, ta televize funguje. Tak jsem se tady chvíli díval. Ty se nebojíš, že ti tam spadne? Ani ne. Zdar. Zdar. Proč se koupíš televizou? To už to tak bylo, to jsi tady dal asi takhle Kuba, nebo nevím. Tak, pánové, mám to. Takže, tak jako navrhuju, můžem teďka něco to, něco pojíst. Co to? Paráda, paráda. Tak teda, nějak nachystej na stůl, když tak si něco dáme do nosu, postupně můžeme nachystat skleničky a pak ťuknem. Kolik je? Něco okolo 11. Ok. Vlastně mi napadlo, kde je Kuba? Nevím, toho už jsem dlouho neviděl. Aha. Ok, tak pojďte, nezdržujme se. Tak, mám to tady. Parádně. Nějaký děky. Tak, tady dám koláč. Tak. Si vemu ten dort, ten nějaký koláč s tvarohem, co? Tak, usaďte se tady u mě, kde budete chtít. Není špatný. Vím, že tady není moc místa, ale já věřím, že se to nějak uskladníme, já budu, já když tak postojím. No, já si taky. Nemáš koberec? No, nemám na co koberec, to jsou zbytečné zážitosti. Aha. No, možná tady ve skříni vyhrabu rohošku, jestli chceš. Ne, to je dobrý. No, tak vidím. Pojď. Tak počkejte, ještě dojdu do... To jsem ještě jako zvládl zařídit na přípitek. Počkej, to jdu pro něho. Paráda. Jaký jsi vzal to šampaňské rive? Jo, mám stále u seba. Aha, takže by měl Mike nějaké vlastní. Docela se bojím, co dál bude nasledovat. Já si ješ. Necháme se překvapit. A dost se bojím.
Tak po druhé mu to tady snad vyhořet už nemůže. To snad ne, no. Tady v podstatě není co zhořet. Tak, tady pro tebe a pro mě. Je to takové zelenkavé. Je to, vyráběl to můj dlouholetý známý. No, vyráběl, tak jakoby destiloval. Je to trošku silnější kávička. A my doufám, že vám to bude chutnat. Takže teda nějak si to podržte, nebo odložte na stůl. Nevím sice, jestli se tam ještě vleze, ale počkáme teda nějak do té půlnoci, za chvilku už to bude. A můžeme si přiťuknout. Dobře. No, tak mě teda ještě napadá, co kdybychom zatím, už asi mám pocit půl, co kdybychom se už zatím vrhli na ten ohňostroj? Jako můžem. Není to úplně špatný nápad, ale přece jenom, nechceme počkat na přípitek. No, žádný problém, můžeme klidně počkat na ten přípitek. Proč to robíš, jak je ještě 20? Jo, aha. Ježišmarja. Ach jo, to je těžké s tebou. No jo, no. 3. 2. 1. Šťastný nový rok! Pojďme si připuknout. Taky vám přeju, hoši. A jsme všichni v pohodě, ať si víš, tak Majku seženeš nějaký ten dům. No, my bychom tež mohli jakože něco lepšího sehnat než ten kamrlík. Tak na ten nový rok. Co je dobrý to je, ale bože, Don na to určitě nedal. Mě to docela chutnalo. Jo? No prostě spokojený. Majku? Nebylo to náhodou likér? Já nevím, co to bylo, mě to jedno, je to dobrý. Co teď kouší? Teď půjdem na ty ohňostroje. Pecka, tak jdeme. To bylo nějaký ideální pozorovací místo. Tady někde? Tak Majko, můžeš to pustit. Jasný, jdu na to. Tak počkej. Cítíte to? No, teď to cítím, jako co to je? Taky něco cítím, to, no právě. To je střelný prach. No. To je ale naozaj, že obrovské množstvo střelného prachu. Takže jako cítím, ale obrovitánské množství střelného prachu. Já to tušil, je to tady. Já jsem vám to říkal. A jakože to bylo všechno, nebo? To hoří! Co? Tohle je, zase! Majku, nechoď tam radši. Stáhni se! Tohle je, taky si myslím. Zdrajte! Do prčic! Kde je Maxwell? Neviděl Zorive? Nevím, asi šel domů. Já se tam musím jít podívat, jestli tam nezůstal asi. Ne, no, on byl vedle nás.
Neměl bychom spíš jako vzít nějakou vodu a jakože jít s tím něco, no. Sakra, dělat? Já nevím. Já myslím, že v této chvíli je to jedno, a tak už je to na popravu. Nechcete se tam jít jakože podívat už? Už jsme tu tak 10 minut. No, tak jdeme, no. Ježiš, já mám takový strach, co tam, ježišmarja, mě úplně zle z toho. Měli by v tom našem mini vesnici vyrobit hasiče. Pěkný, tak jsme dobrý pohled. Fuj, to je, ještě je to horké. Vidím v tom pozitivum, zbylo ti tady to sklo aspoň. No, super, takové pěkné ohořelé, no. No, super. Víte, já si půjdu. Jaký na to máš názor, Marko? Počkej. Jaký názor? Jaký na to mám mít názor? Prostě mi zhořel dům a co jste to koupili za šmejdy? Tak jako podle mě v celku normální rachytle. Jako byly tam dvě takové nějaké testovací, které nám dal zadarmo ten týpek. Jo, aha. Bože. Co, proč berete vůbec něco zadarmo? Jsme neviděli, že to bude jakože nějaký šmejt. 3, 2, 1, dobré, hlavně klid. Dobrá, no teda. Moto se mi hlava. Kde teďka budeš jakože to... Vidět. No, tak samou otázku si pokládám také. Uděláš si tady z těch ohořelých trámů a desek nějakou... Nějaké obydlí ještě? No tak to asi ťažko. Podľa mňa z toho by sa nedalo. Čo myslíš, Majko? No, ne, ja už nad tým skoro ani neuvažuju. To tady už, ne, ježišmarja, na to už nemám sílu. Ale počkať, ja som dostal nápad. Veď u nás opresa tie byty uvoľnili. A jo, tam sú vlastne tí dva na té pravé strane u nás, v prízemí. A ve druhým patře. Sú aspoň tak ako... Z poloviny velké jako můj dům. Uvidíš, po se podívat. No, dobrá, no. A majitel nechce ani moc, jako po nás, takže nechce zase tak moc. Takže... Myslím jako... Že by to nebylo pro tebe úplně nejhorší alternativa. No já doufám, že to nebude nějaké strašné. To mám jako bydlet tady v tomhle s tom? No, budeš bydlet tady. Je kde? To... Myslím, že nechal otevřeno. Jo, je to otevřeno. Pojď se podívat. Jak tu mám jako to, nějak jako bydlet? Tak pojď se, normálně, že jo. Tady máš kuchyň takhle útulnou, tady máš normálně, že umyvadlo, tady si posedíš normálně v pohodě. Tady se můžeš sednout, můžeš se dívat na televizi. Tady máš koupelnu. Tady máš vedle spálnu. Tady máš až stromek zadarmo. A pokoj pro návštěvy? Tak návštěva může sedět tady, že jo? Tu asi. Tato velká místnost je pokoj pro návštěvy. Já myslím, že... No nevím, jestli není lepší bydlet pod mostem, jako. Nevím, myslím, že nic není lepší než pod mostem. Tak to je v háji tohle. Omluvte mi, jako chce se mi z toho brečet tohle. No dobrá, no, tak... A kde je ten majitel teda? Dave neví, kde je? Jak jsem ho dlouho neviděl. Co tu moc neukazuje? Majitel to nebyl tak týždeň. No, tak mu pak vyřiďte, že budu tady. Dobře, já si jako myslím, že to tu není zas tak hrozné. No však mě řek, podry se, tu si povaríš, nemáš tě jako televizi, hodně tu máš záchod. Právě no. No když tak se sejdem ráno, Majku, my si jdem lehnout. Vlastně už ani si tak nějak neuvědomuji, že už je zase další rok 2021. Tak jsme to zase tak nějak, no, zase se to pokazilo, no.
jak na Vánoce, tak i teď. Co se dá dělat? Bohužel. Tak když tak zítra můžeme zajít za Mikem a poptat se ho. Tak se měj, dobrou. Dobře, faj se. Ty už je půl jedné. Pěkný ráno. Kolik může být? 8? Tak moc jsem se nevyspal. Dej to ještě musím nějak vymyslet, tady ten... Ta krabice tu nemůže zůstat navždy. Mě zajímalo, co tam místo té vily bude. Tam z toho obrovská spoušť. A jinak to naše městečko není špatné. Já se půjdu podívat za Mikem, a nejprve zajdu za Davem asi. Buch, buch. Ty máš otevřeno, Dave? Jo, asi jsem zaujdu zavřeť, no. Zajdem za Mikem? Možné. Tak pojď, možná nás uvítá. Jsem se zvědavý, jestli se tam nějak jakože skoncentroval, nebo snad se tam nezabil. Zdravím. Co tu děláš? Co tu robíš? Já tu sedím, tam je na mě moc těsno. Já potřebuju větší prostranství. Ale pojďte, já vám to tam ukážu. Už jsem se tam nějak jako porozhlídnul. Jak jsi dostal ty dveře přes tu židli přes ty futra? Snažil jsem se. Aha, dobře, to je jedno. No, povídej. No tak klidně se tady usaďte, dívejte se, jo, tady mám takovou nádhernou malou kuchyni, třeba tak asi 10x menší, než jsem měl doma. Tady mám obývací pokoj s... Stoj to na... Je to úplně na nic, všechno to vám řeknu. Ale aspoň mám bydlení, takže doufám, že teda jak na nový rok, tak po celý rok nebude. Protože nový rok stál za nic.